Vítám vás u mého reakčního videa, dneska budeme reagovat na youtubera Davea, jdeme na to. Čau, já jsem Dave a vítám vás u mého dnešního videa. Máme dneska první reakci, což je malý youtuber, který mu nějak tak 12-13, nevím, je v koupelně a točí video stejné jako moje. Teď máte ukázku. Try of no, jak to říkám to špatně. Asi to znáte, zkuseme smát. Budeme koukat na videa, budeme mít A docela by mě zajímalo, kámo, víš, kolik takových videí je na YouTube stejný jako máš ty? Tak proč by nemohl natočit stejný video, co máš ty? Je to v podmínkách YouTube. Není, může se to. Tak já nevím, proč to řešíš a jdem dál. Určitě se dneska na to video podíváme se pěkně a je tady a jsem strašně zvědavý, jestli tam bude opravdu ten fail, protože tam je napsáno zkus se nesmát plus fail lomeno muto. Takže já jsem strašně zvědavý a uvidíme, co vlastně dneska to bude, jestli to bude srandovní, když tak mám nějaký názory pak a já si myslím, že bychom mohli začít. Čau lidi, já jsem dnešní videa, možná ty teďka jdete vyzvěna a hlavně kde to seš, nějaký, ne, nepřestěhoval jsem, ne, nemám to můj pokoj, je to, jsem v koupelně, protože dneska budeme točit zkus se nesmát, nebude to klasické, takže nezaspím se a bude to si naplníme kus vodou. To si nebude to žádná klasika, jak asi víte, co jsme... A musím říct, že ten malý kluk je dobrý, jde, má tam úvod 40 minut. Dělali s bráchou, určitě jste viděli, jak jste měli skleničku, co je vždycky po puse, ale lidi, fakt je to nepříjemné, takže to doma zkoušejte. No, vyzkoušejte si to ale doma, ale ne jako, kde třeba jste vedle elektroniky a podobně. To fakt neskoušejte, ale je to fakt Lidi, klidně to zkoušejte, nic se vám nemůže stát. a neporučuji to. A budeme se snažit nesmát a nevypět. Já jsem se na YouTube našel nějaký video, prostě nevím jaký, prostě... Ano, našel si na YouTube nějaký video a nevím jaký, no, tak asi logicky asi to bude moje. Jak jako logicky, že to bude tvoje, třeba to může být někoho jinýho. Jak můžeš vidět, že to zrovna bylo tvoje, hej. Jsem se nějaký našel, jdeme na to. Že mám tady ještě takový spolu, abych tady, mám tady, prostě všude nebyla voda, takže to byl pak u rodičů. Takže já se napiju. Takže se napijem. A díváme se až teď. No. Já to zkrátím, takže prostě to video je pěkná píčovina. Jak od toho malého kluka, taky od Davea, ale zase Dave má kvalitnější než ten malý kluk. Takže pohodička, uvidíme se u dalšího videa. Zatím zdar.